Bonjour à tout de suite. Jako kdo? To je jedno. Král, Vanga, Mendros. No, Mendros jako se propůsává kolem asi, myslím. No. Proto musí do Afriky nebo Latinské Ameriky. No. Tak jak jsem to říkal, že... Jeden ček asi 40 korun. Já jsem to státný kolem. Takže na českým znárodce se nedostal do kolem. To je nějaký no, ne, jako kvalifikaci hrál, jo, hrál to, jo, taky hrál, jo, to bylo ven, to bylo moc jedno. Tak se vlastně jako nic nestane a hraje se znovu, no. Ne, jako to pěknou, na Brněcky, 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 tím, že to vyhnění jako pomalu, ale tím se náš vyhnění, ale to je to vyhnění znovu. A to mu bylo 15 nebo 16. No. A to bylo 5-4. No. Ale právě když se uměl až tak dobré, tak musel začít sázet, aby ho jakoby, aby mu zakázali hrát. Jako. Že... Tak jsi říkal, nebudu byl, to je 15 a je ti popa. Takže malý, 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 on chodil. Ale tak to chodí. Kádu z rumu. Oh.
Valenka si řekne. Valenka. Ne, Valenka se byl tak motal. Motal, ne, to je Valenka. Já si myslel, že to tak bude. Teď to otočí, ale. No, tam nová ostatní. Kurt Pěr, odpovražený.
Langátová, Michaela Šáňová, Rozumíšení, Kdova Neskočená. Handulač. Ta mička už se odvěděla. Už se schválí. Teď zapnem, že? Vojto, jde to. Jo, on to sami. Thank you.